Tak další aplikací pro šířenou realitu nám umožňuje vysvětlit, jak vlastně fungují vrstevnice. Budeme potřebovat papír, fixu a je dobré si zvolit černý podklad. Zkusíme si nakreslit ostrov, to znamená pomocí vrstevnic, což jsou čáry, které spojují místo se stejnou nadmořskou výškou. Si nakreslíme jednoduchý ostrov. A zkusíme tady ještě. Jsou ostroví. Tak, a ještě třeba nějaký ostrov. S poloostrovem a s nějakým zálivem. Tak je důležité spojovat dobře vrstevnice, aby se nám poté načetly. Tak a teď si vezme do ruky tablet. Nyní použijeme tablet s aplikací Landscape.ar. Aplikace je velmi jednoduchá. Vlevo vidíme menu, které vlastně začne sledovat náš papír. Vlastně buď to máme nějaký automatický sken, který dokáže rozeznat papír, což se nám už teďka povedlo. Vpravo stiskneme tlačítko skenovat. Tak. A podívejte, krásně nám rozeznal ostrovy. Takže vidíme ostrov, souostroví, ostrov s poloostrovem a zátokou. Máme volbu sluníčka, kde se vlastně můžeme zapnout slunce, takže vidíme krásně stíny na svícení. Další ikonka nám slouží pro přiblížení, takže si můžeme detailně prohlídnout naše dílo. Se oddálit. Pak máme vlastně pohled ze shora, zase 3D pohled a výsledný snímek si můžeme pomocí foťáku uložit. Můžeme ho uložit k sobě do tabletu, můžeme ho dále sdílet. Tak já se vrátím a zkusíme si vyměnit podklad. To je teda jakoby trošku atypický ostrov, spíše umělecké dílo. Je vidět, že tak, a co se stane, že určitě tablet nám nenačet ten podklad, tak je potřeba, pokud nám to zkusíme znova, že musím je naskenovat. Tak. A podívejte, takže i takto vlastně můžeme vytvořit zajímavé ostrovy. Takže to byla aplikace Landscape.